vodě toho moc nevíme. Máme tam pořád řadu jako nejistot. Každá voda je jiná, každá voda má jiné množství látek. Látky se zvesela vyrábějí, nám zlepšují kvalitu života a jak si neřešíme dopady. Nacházíme se na úpravně vody Březová. Zásobuje nějakých 110 000 obyvatel. Technolog úpravny si nás pozval, abychom zjistili účinnost úpravy vody na této úpravně. Tento projekt se zaměřuje především na perfluorované látky. Ty látky jsou detekovatelné v každém zvířeti, v každé vodě na světě. A ty látky jsou velice toxické. Naše planeta je vlastně voda. Já jako vědec hledám nějaké cesty tak, aby ta pitná voda byla pitná i za 10-15 let.